Čau lidi, dneska zdáme pár her Rocket League. A uvidíme, jak mi to snad půjde. Snad mi to hodně dobře půjde a uvidíme. Snad mi to půjde líp než tady tomu mému borcovi. O, nepůjde. A nepůjde. Ježiši, to se nepovedlo. Dám si čokoládku. Dobrý, mám rozehrávku. To byla nejhorší rozehrávka, co jsem kdo ode mě viděl. Nevadí. Yes. Kousíček to měl. Kousíčelka měl by to, no. To je dobře, že to neměl. Tohle bylo to nejhorší, co jsem mohl udělat. O, dobrý. Co dělá ten můj teammate, kámo? Dobrý, tohle jsem vychytal. Tohle taky. Yes. Dobrý zatím. Dobrý. Mě to pěkně dal na mě hnedka. Ne? Kámo, co dělá ten borec? Nebudu dávat forfeit. Dobrý. Mě to přepíná ze strany na stranu. Ten zvuk. Dobrý. Safe. O ne. To se mi nepovedlo. Nevadí. Jo, takže my budeme toxic. Dobře. Oh. Co to bylo za save? Ne, tohle nedám. Já se budu toxic, tak už se fakt naštvu. Dobrý, tohle byla docela dobrá rozehra, jako není to nic extra. A taky 200 IQ. Nepřipadá mi to. Ale jo, je dobrý. Kámo, co dělá borec? No a tohle nemá, veď 200 IQ, ty vole. Dáme se normálně 1v1 proti nějakému Sápkovi.
I only see my ghost like my dead before me. Já jsem připravený. Jedem. Ne? Nevím, co budu dělat. Já on to dává na air dribble. Ne, jako sorry, ale když neumíš air dribble, tak si to zkouším ve free play a ne v normální hře. Jo. Dobrý. Krásně. Ne, já se mu nebudu vysmívat, protože já jsem ještě horší. Ty vole. Bye bye. Jo, aha. Aha. Já nemám boosty, kámo. A kde je, vole? Jsi úplně zabránil, kámo, ne, tam nejdeš. And his name is John Cena. Jaký, kámo? Jaký jsem, vole? Bye bye. Ty vole. Takhle jsem nečekal. Já jsem pomalu stál úplně. Jeden jediný boost mě zachránil. High goal. Z toho já ne, kámo. Yeah. Yes. Easy. Tak nic, no. Jdeme na to. Já nejsem dobrý v Rocket League, jo, hraju to fakt chvilinku. Ne. Kámo, já všechny bourám. Já nechci, ale... No, tak myslím si, že z tohohle bude gol. Ježiš, já ho bourám furt. Sorry. Dobrý. Jedeme na to. Takhle, jo, to jsem chtěl nahrát určitě, jo. Jo, tohle jsem chtěl. Bum, bum. Yes. Já teď nemůžu hrát tady tento Rocket League. Teda ne Rocket League. CS:GO. Takže až u úterý dalšího týdne ho budu moc hrát. Dobrý, jdeme. Tohle už si jdu. Dobrý, to se vyvedlo.
To nečekal možná. Dochytí, no. Kam nechal, proč to dává, i když to neumí? Ne, jako já to taky neumím, jo, ale nedávám si tam normálně meči, ty vole. Ne. Jo, já jsem u brány. Na to forfeitnu. A tímhle tady to video končí. A čus.